před těžkým a zároveň důležitým zápasem na hřišti HBC hostivař trenér Petr Kopečný. Fanouškům svítkovského hokejbalu dlužíme ohlasy po nevydařeném utkání proti Karviné, které jsme prohráli. Sice jsme vedli, ale třetí třetina z našeho pohledu 0-4. Kopi, jak na ten zápas vzpomínáš a co se v té třetí třetině stalo? Tam, jak říkáš, byla ta třetí třetina pro nás opravdu klíčová, hororová, protože nám se tam zranil Matyáš Malý a musel odjet na třetí třetinu, nebo ze třetí třetiny už Tomáš Hudec a ztratili jsme absolutně nějakou sílu v osobních soubojích, už tam hráli opravdu 15-16 letý kluci. I když jsme teda do půlky třetí třetiny hráli ještě dobře, respektive jsme to nějak drželi, tak tam jsme jednou, dvakrát propadli a Karviná to zkušeně využila. Věřím, že i pro ně to byla taková satisfakce za to uplynulé playoff, takže s klukama jsme si řekli, že prostě jdeme dál, že to hodíme za hlavu, soustředili jsme se na Ústí, což se povedlo, takže takhle se na to dívám zpětně. Pamatuji si, že v tom utkání střelil svůj první extraligový gól Lukáš Korec. Co říkáš celkově na jeho výkony, jak se prezentuje v A-týmu? Tak nejenom Lukáš Korec, ale všechny kluky, který jsme si vytáhli do toho Ačka, tak se prezentují dobře. Lukin on vypadá, že hraje jako takový salámista, ale opravdu mu to jde. Teďka i nahrával Vábimu na gól, takže za 3 zápasy má 2 kanadský body v extralize v 16 letech, což je jako enormní výkon. A hraje v léně s Tomášem Koudelou a s Danem Martínkem a opravdu tady ta 16letá lajna předvádí výborný výkony. Poslední otázka ke Karviné. Čím si vysvětluješ to, že zápasy proti tomuto soupeři jsou tak vyhecovaná, tak vypjaté? Samozřejmě nepřidalo tomu ani letní odchod Honzy Stromka do Svítkova, to si řekněme úplně jednoznačně, plus tam musí být nějaká frustrace z toho playoff, kdy vyjdeš 2-0, už se vidíš jednou v semifinále, tam jsme jim to zařízli a byla tam prostě nějaká horká krev, nějaká zlá krev, takže ačkoliv proti tomu týmu nic nemám osobně, má tam velmi, velmi šikovní kluky, který se mi prostě líbí jako z herního hlediska, tak tam prostě něco je a ono to je dobře, jako nemůžeme být na sebe všichni jako milí, to by ty zápasy byly nudný. Po minulém víkendu 2 zápasy, 2 výhry, je tedy nálada v týmu před nadcházejícím utkáním na půdě hostivaře dobrá? Tak nálada je určitě dobrá, byla dobrá i před zápasem s Ústím, po té prohře s Karvinou, takže tam se nic nemění a teď jsme to ještě akorát vylepšili. Pojďme postupně. V sobotu Svítkov se vrátil na vítěznou vlnu, když porazil ústeckou Elbu. Jaký to byl zápas a co rozhodlo o tom vítězství Svítkova? Byl to zápas, kdy jsme trošku tahali za kratší konec, první třetinu. Tam jsme měli hodně velký problém s obranýma bulema, kdy Lukáš Soukup byl několikrát sám mezi kruží, ale Lukáš Novotnej to tam zavřel, nebo jsme to vyblokovali. Takže tam jsme měli zdvižený prst, pak jsme to teda zlepšili tu hru. A nakonec jsme prostě ty góly dali. Honza Stromko tam krásně vyjme pavučinu a pak nestárnoucí Ondra Váber. Prostě je to úžasný, jak on hraje, s jakou lehkostí a nadšením. A hlavně bych chtěl pochválit naši druhou lineu útočnou, kde jsme měli 3 16letý kluky a prostě zahráli perfektně. V rozhovorech si několikrát hovořil o tom, že ještě nejsi spokojený s defenzivou. Proti Elbě jsme gól neinkasovali, tak je už teďka jistou obranou činností spokojenost? Určitě ne, ale od druhé třetí jsme se zlepšili, druhá třetí byla lepší. I hráči, u kterých trošku už chceme, aby zvýšili důraz, protože jsme hrozně měkký v těch soubojích a jsme takový jako papíráci, takže to se tam zlepšilo, ale ta defenzíva, hlavně v první části, ty standardky, což jsou pro mě ty situace okolo buly, tak ty byly prostě špatný, takže tam jsme mohli, kdyby se tam Lukáš Soukup 2krát ustřelil, tak ten zápas vypadal úplně jinak. Den poté, tedy v neděli, Svítkov zavítal do České Třebové v rámci Českého poháru. Zvítězili jsme 4-2, ale já se zeptám, jak velký rozdíl to byl oproti dnu předtím, kdy jsme vlastně hráli extraligu. Jak velký rozdíl byl hrát teďka proti České Třebové? Hele, tak rozdíl to je vždycky velký, protože ty kluci za prvý to mají v hlavách, což si ani nedivím. Vstáváš v 7 ráno v neděli, nechce se ti, do toho sestava nebyla bůh ví jaká, i když jsme tam samozřejmě měli lajnu, která hraje pravidelně extraligu, takže měli jsme to zvládnout, byli jsme favoriti. I jsem jako tak nějak tušil, že ten průběh bude podobný, takže bylo to náročný z hlediska psychiky se s tím nějak jako popasovat, ale nakonec jsme to urvali, takže jako nebyl to bůh ví jaký krásný zápas, ale postoupili jsme, což je důležitý. Přesto poprosím o hodnocení toho nedělního zápasu. 4-2, zdánlivě to byl vyrovnaný zápas.
Zdánlivě ano, těch gólovek jsme tam měli strašnou spoustu, několikrát i mladí kluci z juniorky, který jsme vzali poprvé, tak běželi sami na bránu a my jsme trefovali víc mantinel za brankářem než vůbec brankovou konstrukci, takže tam to bylo možná, jestli to bylo podcenění nebo povrch nám neseděl, bylo vlhko, klouzalo se to, kluci občas padali, takže těžko říct. Samozřejmě jsme to měli zvládnout líp, to určitě se na to nejmlouvám, ale hlavně třeba hrála dobře, hrála hodně důrazně. My jsme klukům nechali i volnou ruku, nechtěli jsme do toho šahat nějakého taktického hlediska, pak jsme do 3/3 opravdu už začali hrát nějaký systém, který jsme po nich chtěli a ten obraz se zlepšil, takže tak. 2 výhry v řadě, ale v sobotu na horkou půdu Hostivaře, která v tuhle chvíli vévodí extraligové tabulce. Co musí tvoji svěřenci udělat pro to, aby si domů přivezli všechny 3 body? Tak očekával by se říct, že ubránit Honzu Čejku, ale ona ta Hostivař má samozřejmě jiný hráči, kteří dokážou dát gól. Ať je to Sam Kucharčík nebo Otav Rubanec. Uvidíme, jestli bude hrát i Michal Potěchin, takže tam má hodně kvalitní kluky, Peťu Lehnera, který umějí dávat góly. Samozřejmě jich i hodně dostávají na druhou stranu, takže oni to mají takový, že jako vyhrávají 6-4, 7-5 a už trošku studujeme videa na ně, koukáme si, kde má nějakou slabinu, chceme určitě do toho zápasu jít s vítěznou mentalitou. I když nám samozřejmě chybí ty hráči, kteří by to měli táhnout, zase tam nasadíme mladý kluky a věřím, že se s ním prostě popasujeme. Hostivař už v této sezóně dokázala porazit pražský Kert Park, který je opravdu silný, a zeptám se, v čem vidíš právě slabiny hostivařského týmu, kde budou ty skuliny, které budete chtít v sobotu využít? Tak je to rozhodně obrana a brankář, ač jako Vaška Škvěrala mám rád, tak prostě vím, že není to zase taková úroveň, jako jsou golmani z vyšších pater pomyslných té úrovně, takže hodně střelby, hodně se tlačit do zakončení a držet opravdu defenzivní nějakou lineu, to by měl být kámen úspěchu, plus samozřejmě přesilové hry, to znamená, aby jsme využívali, kterou budeme mít nabídnutou a zároveň jsme soupeřem dali možnost, protože v těch jsou opravdu hodně silný.